Ahoj, doufám, že se máte všichni krásně. Já vás vítám u mého dnešního videa a musím se přiznat, že už mi tak trochu začíná narůstat stres z výstavy, která mě čeká v létě a upřímně doufám, že se tam s váma uvidím. Ale je to přesně taková ta situace, kdy jsem si hrozně dlouho říkala, že ještě nemusím úplně stresovat, že mám pořád spoustu času a pak najednou bum, střih a je to víceméně 2 měsíce do výstavy, takže mám hodně co dělat a jsem neustále ve stresu, že to nestihnu, že toho mám málo, že to bude ostuda, ale tak třeba ne, no. Každopádně moje pracovní nasazení hodně narůstá, maluju teď skoro každý den a snažím se dohnat všechen ten čas, který jsem nevím kde vytrousila. Jak asi víte z předchozích videí, vrátila jsem se k pár mým starým obrazům, které jsem se rozhodla teďko dokončit a už tady mám taky připravený druhý obraz, na který už jsem začala sahat, už jsem se k němu začala tak jako postupně vracet, ale pořád přetrvává můj obrovský strach z toho, že ten obraz pokazím, protože jsem s ním hodně spokojená a myslím si, že jsem svým způsobem v tomhle obraze překonala sama sebe, takže teď už ho mám na stojanu, už jsem na něj párkrát sahala, ale víceméně okolo něj tak jako opatrně chodím a snažím se k tomu nějakým způsobem odhodlat, ale už se na to musím pořádně vrhnout, už to nesmím natahovat, takže možná, že další video bude už o tom obraze, ale nebudu nic slibovat, protože to vypadá, že tady mám ještě spoustu práce s touhle malbou a že to bude ještě hodně nadlouho a hodně promalovaných nocí. Mám s touhle malbou potom hodně plánů. Chci z ní udělat takový limitovaný printy, který budou domalovávaný, ale nebudu vám zatím říkat víc, plány nemusí vycházet, takže zatím nebudu nic prozrazovat, všechno se dozvíte v pravý čas. A teď jdeme k dnešnímu videu. Dnešní video se bude motat okolo mecháčků. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak už mecháčky velmi dobře znáte. Jsou to takový malí lesní skřítkové, kteří žijí v lese, hlavně v lese, a mají za úkol chránit přírodu a opečovávat ji. Mecháčků je velká spousta, každý z nich má nějakou jednu konkrétní specifickou funkci anebo se stará o nějakou jednu konkrétní věc a žijí v takových hodně velkých koloniích, je to jedna velká symbioza, která funguje dohromady. A já jsem toho zatím na svém Instagramu neříkala moc, ale už jsem o mecháčcích trochu mluvila. V jednom z mých výběrů najdete taky třeba příběh o tom, jak vlastně mecháčkové vznikly, co byla moje inspirace k ním a jak se to vyvinulo v tyhle potvůrky. Takže pokud by vás to náhodou zajímalo, tak určitě doporučuji se na ten výběr podívat. Myslím si, že je to taková zajímavá sonda do nějakého mýho uvažování. A co se týče mecháčků, tak mám hodně plánů. Chtěla bych do budoucna rozpracovat nějaký konkrétní příběhy nebo povídky s nima. Chtěla bych je zkusit taky vložit do nějakých komiksů a vytvořit s nima nějaký příběhy, které možná jednoho dne povedou i k nějaký hodně malý, skromný knížce. Ale určitě to nestíhám před výstavou, takže to je takovej hodně vzdálený, hodně budoucí projekt. Každopádně jedním z mých plánů na výstavu byl taky ten, že krom toho, že na výstavě budou mecháčkovské ilustrace a návrhy některých konkrétních mecháčků, tak na výstavě taky najdete pár takových jako sošek mecháčků v životní velikosti. Protože nerada dělám svoje výstavy jenom o obrazech, tak tam tentokrát najdete i něco plastického. A právě to, jak takovej mecháček vznikal, vám ukážu i v tomhle videu. Začalo to samozřejmě jako vždycky ilustrací. Mecháčkovský ilustrace dělám zatím většinou kvašem, protože se mi v kvaši nejlíp
rozpracovávají. Takže většina mecháčkovských ilustrací je malovaná kvašem, stejně tak jako tahle. Jak asi víte, tak krom oleje jsou kvaše technika, kterou jsem si v poslední době hodně oblíbila, hodně zamilovala a hodně ráda s ní pracuju. A navíc na rozdíl od oleje se s kvašem dá pracovat hodně rychle, což je pro mě v tuhle chvíli velký plus. A teda když trošku odbočím od kvaše, tak musím říct, že si neuvěřitelně užívám to, že už začíná být venku jaro, začínají kvést stromy a je teplo. Ne teda pořád, ale posledních pár dní, kdy svítilo sluníčko a já jsem měla opravdu pocit, že už je jaro v plném proudu, tak mě to neuvěřitelně nabilo energií a pozitivníma myšlenkama. Takže jsem z toho úplně nadšená a je to pro mě vlastně energie pro další práci. Myslím si, že to tak teda má většina z vás, neříkám vůbec nic novýho, ale pro mě je to hodně intenzivní pocit, protože co si budem, zima byla dlouhá a náročná a studená a tohle je pro mě úplně jako smilování, to, že konečně svítí sluníčko a je teplo. Já jsem na to dlouho čekala a jsem hodně ráda, že jsem se dočkala. Tak, malou vsuvku v podobě mého vyjádření k aktuálnímu počasí bysme měli a můžeme se vrhnout zpátky do práce. Ve chvíli, kdy jsem dokončila mecháčkovskou ilustraci, která pro mě fungovala nebo funguje i jako takovej návrh pro budoucího mecháčka, tak jsem se mohla pustit do jeho výroby. Přiznám se, že úplně nevím, jestli to, co jsem vytvořila, mám nazývat jako nějakou sochou, soškou, nebo plastikou, nebo loutkou, nebo jak tomu mám říkat, takže tomu budu říkat prostě mecháčci, mecháček. Je to hodně kostrbatý. Klidně mi napište, jak nebo co si myslíte, že to je. Protože loutka to není určitě, ale vlastně socha taky ne a plastika možná, takže nevím. Každopádně pokud na tohle video kouká někdo, kdo se zabývá nějakou prostorovou tvorbou, prosím, nevytrhej si teď všechny vlasy, já vím, že to dělám hrozně, ale to nevadí, já na tom do budoucna zapracuju. A slibuju, že zlepším svoji techniku. Jako první jsem začala tím, že jsem si připravila tady ten skleněný poklop, do kterého budu potom mecháčka zavírat. Jelikož většina těch ilustrací bude mít nebo má černý rám, tak i ty poklopy budou mít vlastně černý podstavec, protože se mi líbí, když to dává smysl dohromady. A vlastně by se mi líbilo, aby ta ilustrace nebo ten návrh toho jednoho konkrétního mecháčka a potom ta plastika fungovaly jako jedna práce nebo jako jedno dílo dohromady. No a protože mecháčci mají dvě takový hodně divné nožičky, které by určitě reálného mecháčka v životě neudržely, tak jsem musela použít špejly, abych ho trošku přidržela, aby ty body byly aspoň tři, protože jinak by mi to logicky nedrželo. A začala jsem tím, že jsem si vnitřek vycpala alobalem,
Vymodelovala jsem ho trošku tak v ty tvary, který jsem chtěla. Vycpala jsem si vlastně hlavu a tělo. A pak jsem začala pracovat se samotvrdnoucí hmotou, ze který jsem vlastně vymodelovala potom zbytek těla. Tuhle hmotu od značky DAS jsem používala už hodněkrát v minulosti. Musím říct, že poměr cena výkon je naprosto perfektní, protože ta hmota není vůbec drahá a zároveň se mi s ní pracuje neuvěřitelně dobře. Zkoušela jsem v minulosti i jiné hmoty, ale většinou to po vytvrdnutí vůbec nefungovalo. Ta hmota mi třeba popraskala nebo se mi to úplně celý rozsypalo. A musím říct, že s touhle hmotou se mi pracuje opravdu dobře, takže pokud by náhodou někdo potřeboval nějaký tip, tak tady je. Tahle hmota je opravdu super. Já bych si do budoucna ráda pořídila takový ty jako super hmoty, ale zatím je to pro mě zbytečný. Navíc tohle je něco, co potřebuju udělat rychle a efektivně a stejně ten mecháček bude celý pomalovaný, takže nepotřebuju, aby ta hmota vypadala nějak perfektně. A navíc teď úplně nemám čas na experimenty a nemám úplně prostor na to zjišťovat, která hmota je fajn nebo není. Pokud někdo máte tip na nějakou jinou super hmotu, tak mi ho určitě napište do komentářů, budu jenom ráda. Ale s touhle hmotou se nepracuje úplně špatně, takže to je pro mě většinou jasná volba. Jelikož ta stavba těla je trošku složitější, tak jsem musela pracovat po částech a musela jsem si nejprv udělat ruce, nohy a hlavu a potom to tak jako postupně slepovat dohromady, protože kdybych to vytvořila celý najednou, tak se mi to pravděpodobně rozpadne a nebude to držet. Takže jsem pracovala hodně po částech a přiznám se, že jsem toho z procesu za stolik nenatočila, protože jsem měla pořád neuvěřitelně špinavý ruce a nechtěla jsem úplně mít jako všechno ostatní od té hmoty, takže těch záběrů není úplně moc, ale něco jsem natočila. V další fázi práce, po tom, co mecháček úplně proschnul a vytvrdnul, tak jsem ho potřebovala našepsovat. Používám na tuhle hmotu většinou úplně stejný šeps jako na malování a funguje mi to dobře. Ona totiž, ta hmota samotvrdnoucí, je hodně savá. A kdybych malovala rovnou na ní, tak spotřebuju neuvěřitelné množství barvy, takže je lepší tu plochu tak jako uzavřít, trošku ji zacelit a na to výborně funguje ten šeps. Já jsem hodně dlouho dělala i to, že jsem vždycky potom zbrousila ten povrch trochu, ale tentokrát mi přijde, že to nebylo úplně potřeba, takže jsem to rovnou našepsovala a rovnou jsem na to potom malovala. Ale přiznám se, že proces toho, jak na mecháčka maluju, jsem do tohohle videa nedala ze dvou důvodů, protože se mi to sem úplně nevešlo, to video by bylo velmi dlouhý a taky z toho důvodu, že mecháček v tuhle chvíli ještě není úplně hotovej. Každopádně tohle video budu muset teď už ukončit, protože je dlouhý a vyčerpávající. Já vám moc děkuju, že jste se dokoukali až sem, že jste ho viděli celý. Budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem nebo odběrem, aby vám neuteklo žádné další video a budu moc ráda i za případné sdílení mého kanálu. Pokud byste chtěli vidět hotového mecháčka, tak ho možná budu dávat na Instagram, to ještě nevím. Každopádně určitě si ho budete moct prohlédnout na mojí letní výstavě v Kadani. Tam určitě bude a bude jich tam víc, takže se určitě přijďte podívat. Budu moc ráda, když se společně potkáme na vernisáži. A tohle už je ode mě tentokrát všechno, takže já vám ještě jednou moc děkuju. Mějte se zatím krásně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.
Tak ještě jednou díky a zatím ahoj.